To je. Buďáky. Uškaky. Buzarky. Bojarky. Buďáky. Posledního rozloučení se účastnila i Eliško je jasné, že se to tragédie pamatovala hodně dlouho. A budou si lidé... Dívej pa? Jo, dívej pa. Mňam, mňam, mňam. Mňam, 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 mňam. Mňam, mňam, mňam. Čau. A na náměstí bude mše za obětí neštěstí. Čau. Shromažují prostředky pro ty, kteří do mě číslo 39 žili a přežili. Pátek 22. března bude ve Trenčánském kulturním domě benefiční koncert, kde vystoupí hvězdy jako Michal David nebo kapela Reddy Kirken. A víte, že půjde právě přeživší. Zároveň lidé posílají peníze do finančních sbírek, tam už je 15 milionů korun. Celkem si požádal výbuchu bytovce za celou 6 lidí. Dvě děti, sourozenci Adelka a Radínek měli pohřeb ve středu. Dnes pochovali 3 ženy, 1 rodiny. Antonín Blažek nic nebude. Nadále žít jednoduchým dodat, že ani tak nebude muset měsíce stráví v luxusním lesním opečkem. Vatikán se mezi tím začíná připravovat na nové hlavy katolické církve. Čau. Povídej, honem, povídej. Honem, povídej. No, honem. No, honem. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Jo. Čo? Čo pak? Ne, čo pak? Kde Agi? Kde Agi? Čo? Kde je Agi? Kde je? Kde? Čo? Ne, kde je? Pa. Válka mezi modelingovou agenturou, jejíž tváří je Simona Štěpková a firmou zastupující slavnou italskou módní značku v Čechách. Obě strany se obvinují z nezávislosti. Spor vyvolala módní přehlídka, která se včera konala v Praze na Malé Straně. Na módní přehlídku v Pátého paláci se pořadatelé zasíťovali jménem značky Valentino a prezentovali to jako nejlepší z jejich tvorby. To ale nebyla pravda. Co? Jo, já to našel na poslední modelu to byla prostě opravdu velmi amatérská práce. Značky a parazování na jménu společnosti Valentino. Naštěstí módní přehlídce byly zřejmě prezentovány z 50 na původné koupily, ale By si hojinkal, veď. Čo je? Cipinka. Cipinka, jo. Jo. Oni tě takhle mučí, vy. Že jo. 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 Pliveš. Jo. Jo. Řekni, ať tě dá spát. Jdi spát, jdi. Jdi spínka, jo, jdi. Jdi spínka. No.
Já. Naše reportéři mluvili s rodinou mladé dívky. Prožívá nejlepší chvíle v životě a připravuje pohřeb teprve 24. Lucie. Před hernou byla zavražděna. Lidé stále přinášejí Kejchálku. Jirpinky chálek. nejpodpornější družek, jakou měla kdy možnost spasy. Tohle je stav, který mi donesla 24. Lucii. Všichni, kdo ji znali, smrt mladé dívky velmi zasáhla. No tak ty też bytych mi to jako by spał. Bude unavený. Lucie měla celý život před sebou. Za 2 týdny Ale nikomu